Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska se podíváme na případ Mary Vincent, který i přes hodně silný průběh nakonec naštěstí dopadl dobře a dneska se po dlouhé době dočkáte, no, happy endu. Dnešní příběh vám možná bude připomínat další, který už jsem zpracovala pár týdnů zpátky o Colin Sten, protože mají spoustu stejných událostí a oba dva se vážou k stopování. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte na možnost členství tohoto kanálu, kde můžete mít buď to přístup k videím kompletně bez reklam, nebo třeba na možnost mého Patreonu, kde kromě videí bez reklam máte přístup taky k videím dřív než tady na YouTube. Chtěla bych vás ještě takhle do začátku poprosit o aktivitu, komentář, srdíčko nebo rovnou odběr, ať trošku podpoříme algoritmus a hlavně ať konečně můžeme oslavit těch 100 tisíc. No a já si myslím, že teď už konečně můžeme jít na to. Mary se narodila v roce 1963 jako jedno ze sedmi dětí v americkém Las Vegas. Její otec byl mechanik a máma dělala krupiérku v kasínu. Mary byla vždycky popisovaná jako inteligentní a prostě veselá holka, v kterou spoustu lidí vkládalo velké naděje. Už odmala tancovala a byl to její obrovský koníček, kterým se jednou chtěla živit. Jak ale měla velký potenciál v tanci, bohužel ji ho kazili vnější vlivy a tím myslím právě její rodiče, kteří se neustále hádali, děti rozhodně nevyrůstaly v harmonickém a vyrovnaném prostředí. A tak Mary začala rebelovat. Někdy tedy jenom tak nechodila do hodin, které jí prostě nebavily, a později už přestala chodit do školy kompletně. Bohužel, když bylo Mary 15, její rodiče se rozvedli a prý to nebyl žádný poklidný proces a na Mary to mělo hodně velký dopad. A dokonce tak velký, že se rozhodla utéct z domova. Neměla ale kam jít a tak přežívala na ulici, jak se jenom dalo. A tady potkala tenkrát 26-letého muže jménem Diego Montoya. Diego rozhodně nebyl dobrý člověk nebo ten nejlepší, kterého se Mary mohla chytit. Tenkrát byl dokonce zatčený pro zneužití nějaké jiné slečny. A tak když si Mary myslela, že opět konečně není sama, tak Diego skončil za mřížemi. Mary se chvíli jenom tak potulovala po Las Vegas, někdy spala v odemknutých autech, přes den si zháněla jídlo, jak jenom mohla, ale později si vzpomněla na to, že má vlastně dědečka v LA. A tak se jednoho dne rozhodla, že si chytí stopa a dojede za ním, že se jí třeba na chvíli ujme a zase nebude sama. Minimálně věděla, že by alespoň měla přístup k jídlu, k madraci a k teplé vodě, takže se jí to zdálo jako dobré řešení její situace. I když dědeček bydlel hodně daleko od Vegas, kde se zrovna Mary nacházela, tak se rozhodla, že to prostě zkusí, že za zkoušku nic nedá, protože na ulici už moc dlouho nepřežije. Mary se samozřejmě k dědečkovi ale neměla jak dostat. A tak se rozhodla, že jediný způsob, jaký má, je to využít právě stopování. Hnalí ale její sny, říkala si, že když se konečně někde usadí, že se bude moct soustředit na milované tancování a bude si tak konečně moct jít za svým snem stát se profesionální tanečnicí. No a tahle víze jí vlastně stačila, byl to její hnací motor. Bylo 29. září roku 1978, kdy se Mary vydala na cestu a pomocí několika stopů se dostala až do Berkeley v americké Kalifornii. Odtud se samozřejmě potřebovala dostat dál a v té chvíli ji zastavil muž jménem Lawrence Singleton. Byl o hodně starší než samotná Mary a ta z něho měla pocit určitého bezpečí, protože byl padesátní a prostě Mary připomínal dědečka. No a tak na nic nečekala a nasedla k němu do auta. Teď ale něco o tom řidiči samotném. Lorenz se narodil 28. července roku 1927 v americké Tampě na Floridě. Do velké rodiny, ale popravdě moc informací o jeho dětství ve skutečnosti není. Lorenz měl bratra, ale ten se od něho hodně brzo z nějakého důvodu distancoval a neudržoval s ním víceméně žádný kontakt. Ví se, že Lorenz po škole sloužil v Koreji, ale mimo to po většinu svého života pracoval na nákladních lodích v podpalubí, kde obsluhoval všechny nutné stroje. Lorenz měl celý život problémy s alkoholem a s výbuchy vzteku, takže i když byl dvakrát ženatý, tak ani jedno manželství mu popravdě moc dlouho nevydrželo. Dokonce měl Lorenz jednu dceru, ale opět. Kvůli své povaze s ní neměl dobrý vztah a moc se nevídali. Jeho dcera jako malá sama zažádala o to, aby byla Lorenzovi odebraná z péče, protože na ní byl hodně násilnický. A všechno se to stupňovalo ještě ve chvíli, kdy se napil, což bývalo hodně často. O Lorencovi je tak málo informací, že rovnou skáčeme do chvíle, kdy mu bylo zhruba 50 let a v té době skončil se svou prací na moři a přestěhoval se na druhou stranu státu do Nevady s tím, že tam v klidu stráví zbytek života. V Tampě ho nic nedrželo, jak jsem řekla, ani se svou vlastní dcerou neudržoval nějaký vztah, takže si zbaril věci a odjel si prostě začít nový život. No, ono to ale nebylo jenom tak, jak za chvilku zjistíte. Dostáváme se do roku 1978, kdy bylo Lorencovi 51 let. A dostáváme se konkrétně do chvíle, kdy na krajnici zastavil mladé Mary. Ta nasedla do dodávky a jak jsem říkala, Lorenz ji zastavil ve městě Berkeley, které bylo známé jako univerzitní město a vyskytovalo se tam kromě jiného i spoustu stopařů. Když Mary nastoupila do auta, Lorenz řekl, že jede taky na jich a toho si všimli další dva stopaři, kteří začali do dodávky automaticky naskakovat, protože stopovali přímo z Mary. Lorenz se ale rozzúřil a řekl: Ať si okamžitě všichni vystoupí, protože on poveze čistě jenom Mary a nikoho jiného. To všem přišlo divné, protože v dodávce bylo samozřejmě hodně místa a všichni měli u sebe ty stejné cedule, teda že jedou na jich. Měli všichni stejnou cestu, takže nedávalo smysl, proč by Lorenz mohl vzít jenom 15 letou Mary. No a tak se všichni stopaři snažili Mary varovat. S tím, že je tohle divné a ať radši počká s nimi na někoho dalšího. Že pojedou všichni spolu a alespoň budou mít jistotu, že jsou v určitém bezpečí. Mary ale byla za prvé hodně naivní, přece jenom bylo jí 15 a za druhé spěchala za dědečkem. Věděla, že už na ulici nevydrží ani minutu, a tak s Lorencem v autě zůstala a společně odjeli. Lorenc prý říkal, že původně nejel úplně stejným směrem, jakým chtěla Mary. Ale že si tedy jenom kvůli ní udělá zajišťku, že mu to vůbec nevadí. No a to se Mary líbilo, protože měla pocit, že tomuhle muži může věřit a moc se jí líbilo, že by byl tak hodný a vlastně jenom kvůli ní si zajel. Po cestě prý všechno vypadalo v pořádku, Lorenz říkal Mary o tom, že on sám má dceru v jejím věku. No a to zase Mary přišlo takové příjemné, takové jako uklidňující, protože si říkala, že by Tenhle muž přece nemohl ublížit holce ve věku své vlastní dcery, že jo? To by dávalo smysl. Po cestě si každopádně Mary vytáhla cigaretu a kýchla si. No a jak si kýchla, tak Loren toho využila, začala ji hladit na krku s tím, že se podívá na to, jestli náhodou není nemocná. No a tohle Mary trošku vyděsilo a začala jí blíkat v hlavě kontrolka, že tohle úplně v pořádku nebude. Takže se odsunula a Lorenz sundal ruku. No a tak si Mary říkala, že hele, to byl jenom nějaký prostě zkrát, divný moment a že všechno bude v pořádku, takže to víc neřešila. V průběhu cesty Mary každopádně usla a ve chvíli, kdy se probudila, jí bylo hned jasné, že je něco špatně, protože si uvědomila, že oba dva jedou úplně jiným směrem, než jakým měli jet. Lorenz totiž jel zpátky do Nevady. Eri tedy začala nenápadně sahat kolem sebe, dokud pod sedačkou nenahmatala takovou kovovou tyč. Takže tu rychle vytáhla a začala jí mávat před Lorencem, s tím, kam to sakra jede, kam jí veze. No a on se začal strašně omlouvat, že je asi trošku zmatený a že už je přece jenom starý a tohle se mu sem tam stává, že zatím určitě není nic špatného, ať se Mary nebojí, a dokonce hned v tu chvíli otočil dodávku a vydal se tou správnou cestou. Takže si Mary myslela, že to možná fakt bylo jenom nedorozumění a třeba už to všechno bude v pořádku. Oba dva nějakou dobu jeli, dokud se nedostali na takovou dlouhou osamocenou cestu. A v tu chvíli Lorenz dupl silně na brzdu s tím, že musí jít rychle čůrat. Takže Mary z dodávky taky vystoupila s tím, že si alespoň po dlouhé cestě protáhne nohy. V té chvíli prý ale dostala takový strašně divný pocit a strach s tím, že Lorenzovi přece jenom nemusí jít o úplně dobré věci nebo jenom o nějakou pomoc. Z toho, co celou dobu dělal, totiž měla pocit, že s ním v takovém bezpečí zase není a tak začala analyzovat celou situaci. Říkala si, že je přece logicky o hodně mladší než Lorenz, má na sobě sportovní obuv, tak že asi bude nejlepší, když dá nohy na ramena a prostě mu uteče, protože už, jak jsem říkala, jí v hlavě blikalo takové varovné světlo. No ale bohužel si Mary všimla, že má rozvázané tkaničky, takže si řekla, že předtím, než se rozutíká, si je zaváže. No a ve chvíli, kdy se Mary sklonila k tkaničkám, na ní Lorenz skočil a zautočil na ní kladivem. No a Mary hned ztratila vědomí, protože Lorenz přesně věděl, na jaká místa útočit, on konkrétně cílil na hlavu a to byl začátek celého příběhu. Ale tímhle rozhodně nekončíme, protože Mary se probudila svázaná v jeho dodávce a jela s Lorencem neznámo kam. Po nějaké chvíli dojeli ke kanionu del Puerto, kde za ní Lorenz došel a donutil jí ke styku. Potom ji zatáhl ještě dál do dodávky, kde ji opět přivázal a po zbytek noci si s ní užíval, jak se mu jenom zachtělo. V konečném důsledku se prý na Mary měl ukojit celkem šestkrát. A přitom Mary celou noc dával pít nějakou tekutinu s tím, že ona neměla sebe menší tušení o tom, co jí to vlastně dává. Prý si ale přála, aby to byl nějaký jed nebo něco, co by jí vzalo život, protože si myslela, že to je reálně to nejhorší, co se jí mohlo stát a chtěla už to mít prostě rychle všechno za sebou. Věděla, že s rodinou nemá dobré vztahy, že vlastně nikoho v životě nemá, takže Prostě už jenom chtěla, aby tohle všechno utrpení už bylo za ní. Pořád dokola se Mary snažila Lorence ptát, proč jí to dělá, ale Lorenzí na to nikdy neodpověděl. Po několika hodinách už Mary neměla síly a tak prostě jenom prosila o to, aby ji Lorenz osvobodil, aby ji pustila, nechal jít. Bylo ráno a tak Lorenz Mary vytáhl z dodávky na cestu. Mary prosila o slitování a v tom se Lorenz zastavil a zeptal se jí, to opravdu chceš být svobodná, tak já ti s tím pomůžu. No a obrátil se a došel si do dodávky pro sekeru. Vrátil se, chytl Mary za levou paži a vší silou se rozmáchl. Prý se všechno událo tak rychle, že Mary najednou začala padat k zemi a nechápala, co se děje, protože věděla, že se s Lorencem držela za ruku, a ona pořád cítila jeho ucho, takže nechápala, proč padá dozadu, protože Lorenz stal pořád na tom stejném místě. A až ve chvíli, kdy se podívala na svou ruku, teď už teda na její zbytek, si uvědomila, že jí pod loktem kompletně chybí. Když to uviděla a uvědomila si, co se stalo, najednou samozřejmě začala cítit všechno tu bolest, začala vnímat to mokro a teplo kolem sebe a prý to neskutečně pálilo. Lorenz ale neměl dost. Chytil Mary za druhou paží a Mary začala kopat a křičet a bojovala. Doufala, že ji někdo uslyší, ale bylo to k ničemu. Lorenz se třikrát rozmáchl. Tentokrát to samozřejmě kvůli boji, který Mary sváděla, nešlo Lorencovi tak jednoduše jako první paže. Mary po celou dobu byla plně přívědomí a prožívala si všechno za čerstva, věděla, co se děje a nemohla se nijak bránit. Mary ležela na zemi a jak se dívala na Lorence, viděla, jak její ruka pořád svírá tu jeho. A tak jí ze sebe Lorence začal setřásat. Tím ale nekončíme, protože Lorence popadl Mary a odtáhl do nejbližší rokle, kam jí prostě zhodil do toho nejhlubšího útesu. Potom si ho pěkně sešel dolů, aby se podíval, jak na tom Mary je, a rozhodl se pro další kroky, že ji samozřejmě musí někde schovat, aby ji nikdo nenašel. Takže se podíval po okolí a našel takovou betonovou trubku, kam ji nasoukal, v klidu se otočil a šel ke své dodávce, kam nasedl a prostě odjel. Ale moment. Ještě jedna maličkost, kterou si Lorenz očividně nemohl odpustit, předtím než odešel, se otočil na Mary a řekl jí, vidíš to, teď seš volná. Já jsem vám ale na začátku říkala, že tahle story má něco jako happy end, takže teď se dostáváme k Mary. V té chvíli už byla noc a ona pořád ležela v té trubce, byla jí neskutečná zima, nehledě na to, že ztratila obrovské množství krve. Prý se jí chtělo strašně spát, ale měla nějaký hlas vzadu v hlavě, který jí říkal, aby hlavně neusínala, protože by to bylo to poslední, co by v životě udělala. Prý měla takový hnací motor a to bylo to, že musí Lorence zastavit, protože pokud tohle udělali jí, tak ona nebude první ani poslední oběť. A tak musí uchránit další dívky. Prý měla právě pohon v tom, že přemýšlela nad jinými dívkami, které by mohly spadnout do jeho spáru. A tak se nějakým způsobem vyškrábala z trubky a začala přemýšlet, jak se sakra dostat mezi lidi. Bylo jí jasné, že jako první musí zastavit silné krvácení. A tak strčila pahýly do bláta, čímž vytvořila takovou pastu, která doopravdy dopomohla k tomu, aby krvácení nebylo tak silné. Nemůžeme ale zapomenout na několik věcí. Mary bylo 15, byla v takovém stavu, v jakém byla, a navíc byla na dně rokle, ale ani tím se nenechala zastavit a vší silou se vyškrábala nahoru. Tohle mimochodem trvalo víceméně celý den, protože stoupání bylo opravdu strmé a samozřejmě Mary byla oslabená, ale logicky se prostě neměla čeho chytit, takže musela dávat hodně pozor na to, aby se jí nejenom nepodlomily kolena, protože se jí motala hlava, ale zároveň, aby nespadla. Když byla nahoře, došla na tu osamocenou silnici a začala poslouchat, jestli neuslyší, alespoň v dálce nějaké zvuky. A doopravdy, někde v pozadí slyšela projíždějící auta, takže se vydala tím směrem. Ve skutečnosti musela ujít dalších sedm kilometrů, než se dostala jakž takž k frekventovanější silnici. Mary ale i když byla na místě, kde už sem tam projelo nějaké auto, musela pořád i po těch sedmi kilometrech čekat, jestli a kdy vůbec někdo pojede kolem. A po nějaké době doopravdy projížděl kolem červený kabriolet. Jak ale projížděl kolem zmrzačené Mary, jenom projel kolem a řidič nepomohl. Mary jim to prý neměla za zlé, protože jí bylo jasné, jak vypadala a nedivila se tomu, že u ní nikdo nezastavil. Prý v autě seděli dva muži a ti vypadali vystrašeně a já už jsem to tady řešila u předchozího nebo u nějakého jiného případu, ale prý se takové věci často stávaly a sem tam se pořád stávají, hlavně ve státech na opuštěných silnicích, že se vás někdo snaží takovým způsobem vylákat z auta ven se zlými úmysly. A to Mary věděla. Naštěstí pro ní ale zanedlouho projíždělo další auto, v kterém byl pár. A ten si zrovna užíval líbánky, když právě narazili na Mary v takovém stavu, takže pojďme si to říct na rovinu, na svoje líbánky určitě nikdy nezapomenou. No, každopádně pár se tenkrát zbalil, vytáhl deku, začal Mary obmotávat, naložil ji do auta. A jelikož samozřejmě byla doba jaká byla, tak neměli u sebe telefon, takže se vydali k nejbližší telefonní budce, aby zavolali pomoc. Pro Mary si dokonce přiletěl tenkrát vrtulník, který ji transportoval do nemocnice. Mary na tom byla hodně špatně, ztratila víc než 50 krve, ale i tak se jí podařilo celý incident přežít. Nebylo to samozřejmě jednoduché, protože doktoři museli použít svaly z jejich nohou, aby ji mohli rekonstruovat část rukou. No a je vám jasné, že jakmile ji sáhli na svaly do nohou, tak Mary měla stancováním do životně útrum. Každopádně potom to, co už nebylo možné zachránit, bylo doplněné protetickými pažemi. Policie samozřejmě začala celý případ i hned řešit a jeli se podívat po okolí, jestli náhodou nenajdou nějaké stopy, a překvapivě u mostu Golden Gate za pár dní voda vyplavila jednu z jejich paží. Samozřejmě už byla v takovém stavu, že nebyla použitelná, ale i tak to všem přišlo zajímavé, že zrovna takovou malou část byli schopni najít. Mary samozřejmě chtěla zabránit Lorenzovi, aby tohle udělal někomu dalšímu, ale ze začátku trpěla obrovským traumatem, které jí bránilo v tom pořádně spolupracovat s policií. Ta ale svou snahu nevzdávala, a tak dokonce na Mary zkoušeli použít hypnózu, aby z ní dostali celý příběh, protože Mary byla v takovém stavu, že nebyla schopná mluvit a měla celou událost jakoby zamlženou, nevěděla detaily, nebyla schopná popsat únosce, a to samozřejmě značně stěžovalo práci policie. Mary samozřejmě se svým traumatem pracovala a tak se jí den po ní vraceli vzpomínky, což na jednu stranu bylo extrémně nepříjemné, ale na druhou stranu byla alespoň nějaká šance na rozřešení případu. Mary po dvou týdnech začala používat protetické paže, které si prý začala upravovat pomocí náhradních dílů z rozbité elektroniky k tomu, aby jí sloužili co nejlíp. Začala se docela rychle dávat do pořádku, a tak přišla na to, že je na čase začít intenzivně pracovat na usvědčení toho, kdo jí navždy změnil život. Mary si tedy sedla a dala policii co nejdetalnější popis Lorence, jaký mohla. A oni na základě toho vypracovali jeho náčrt, a ten potom zveřejnili. Prý byl náčrt mimochodem natolik povedený, že podle něho Lorence víceméně i hned poznal jeho soused, který zavolal na policii. 9. října se tedy policie pro Lorence přijela a na policejní stanici ho postavili do řady s dalšími muži. Ameri přišla a po zhruba 11 dnech počinů byla schopná na Lorence ukázat jako na pachatele. A tak byl Lorenc oficiálně obviněný. Tenhle příběh se samozřejmě docela rychle dostal do médií. Nikdo nemohl uvěřit vlastním očím, protože v té době se kor v Kalifornii stopovalo ve velkém, oblíbené to bylo kor u mladých lidí. A když se zjistilo, že to udělal muž v letech a ještě tak mladé dívce, tak se z toho stala doslova senzace. Lorenz samozřejmě celou dobu tvrdil, že on není pachatelem a nic takového neudělal. Prý je pravda, že vyzvedl Mary v Berkeley, ale spolu s ní prý vzal taky dva další stopaře. A byli to muži jménem Pedro a Larry. A jo, ten druhý se měl jmenovat úplně stejný jako Lorenz. Ale Lorenz se tím snažil říct, že vlastně Mary si to jenom plete, protože když si myslí, že pachatel byl Lorenz, tak tím nemyslí jeho, ale toho druhého stopaře. Prý si každopádně všichni zastavili po cestě, aby šli do baru, dali si tam pár drinků a trávy a potom šli ti tři muži dát Mary peníze za styk. A ona souhlasila. Prý to nebyla žádná novinka a Lorenz Mary popsal jako hodně lehkou děvu, která si běžně účtovala 10 dolarů za hodinu. Potom všem prý někde všechny tři naraz vysadil a od té doby je neviděl, ale když viděl Mary naposledy, tak byla kompletně zdravá a v pořádku a měla samozřejmě obě dvě paže. Takže logicky to podle něho musel udělat jeden z těch dalších dvou stopařů. Policie Lorencovi na jeho příběh neskočila, bohužel tím, že se ale nechtěl přiznat, bylo jasné, že případ bude muset jít k soudu a tím pádem se proti Lorencovi musí nazhromáždit co nejvíc důkazů. Policie tedy udělala u Larryho domovní prohlídku a tam našli cigarety, které původně patřily Mary. A spolu s tím našli několik kusů spáleného oblečení, které opět patřilo Mary. Policie taky prohledala jeho dodávku a přišli na to, že se z nějakého důvodu zbavil všech koberců, které tam původně měl. A kromě toho byla dodávka celá očištěná a vymydlená. To ale nebylo všechno, protože se podařilo zjistit, že jenom pár dní po tomhle incidentu si Larry zkoušel sáhnout na život, což samozřejmě pro policii byl důkaz o tom, že se Larry cítil nějakým způsobem provinile. V březnu roku 1979 se tedy konal soud a u toho musela Mary samozřejmě svědčit proti Lorencovi. A jak odcházela, tak musela projít kolem něho. No a jak procházela, Lorenz řekl, že pokud to bude to poslední, co v životě udělá, tak svou práci dokončí. No a tím samozřejmě myslel, že dokončí svou práci na Mary. Naštěstí netrvalo dlouho, dokud porota uznala Lorence vinným, ale výše trestu vás možná trošičku zvedne ze židle, alespoň mě to zvedlo, když jsem to četla, protože dostal pouhých 14 let ve vězení a ano, i přesto, že těch obvinění tam bylo víc než dost, i tak v té době v Kalifornii tohle byl za tenhle typ činu ten nejvyšší možný trest. A četla jsem, že kdyby byl někdo za stejné činy obviněný dnes, tak by měl za každý čin zvlášť zhruba 25 let až do životí. A v tom případě by neměl nárok na předčasné propuštění dřív, než by si odseděl minimálně 49 let. I soudce tenkrát řekl, že bohužel 14 let je ten nejvyšší trest, ale kdyby mohl, tak bude důvodem pro to, aby se Lorenz už nikdy nepodíval na svobodu. Bohužel to tenkrát nemohl udělat, i když by si to z celého srdce přál. Lorenz byl každopádně přesunut do vězení v San Quentinu, ale tenhle případ ještě zdaleka nekončí, a věřte tomu nebo ne, ale bude tady hrát velkou roli ještě jedna dívka, která takovej. Happy end mít rozhodně nebude. Mary se po útoku snažila žít normální život, ale bohužel jí to moc nešlo. Nepomohla jí v tom ani její rodina, která prý nevěděla, jak s ním mluvit, jak se vůči ní chovat a měli obrovský problém s tím, že už se na ní nemohli dívat tak jako před útokem, protože jim dělalo strašný problém to, že Mary nemá paže a tak z Mary utlí veškerý kontakt a ona na všechno to trauma a na ty problémy, které řešila, vlastně zůstala úplně sama. Mary musela chodit do speciální školy pro handicapované a tím se samozřejmě její sen o tom, že se stane profesionální tanečnicí, zhroutil jako domeček z karet. Mary se po maturitě odstěhovala a začala se víceméně schovávat. Neotvírala se skoro nikomu, trávila čas sama a víceméně nikdo nikdy vlastně nevěděl, kde a s kým zrovna Mary je. Měla problémy s příjmem potravy, upadala do depresí, no prostě její život by jí rozhodně nikdo nezáviděl. Už tak se cítila hodně izolovaná, ale její psychický stav zapříčinil to, že ztratila kromě rodiny i veškeré další blízké lidi a kamarády ve svém životě. Každého se bála a nebyla schopná ani sebe menší interakce s okolím. Mary prý pořád žila ve strachu, že se Lorenz jednoho dne dostane na svobodu a splní to, co jí slíbil. Že svou práci dokončí, no a tak prostě vůbec nevylízala ven a žila v ukrytech. Mary i přesto všechno našla svou zpřízněnou duší v té době, měla dvě děti, syny Luka a Alana a snažila se žít alespoň trošku normální život. V jednu chvíli se Mary měla vdát, ale prý v ní ten stres jenom narůstal. Samozřejmě stres ze svatby, strach o bezpečí sebe, ale teď už své rodiny. A co bylo nejhorší, byl fakt, že v den své svatby se Mary dozvěděla, že Lorenz má být opět propuštěný na svobodu po pouhých osmi letech za mřížemi, protože byl prý ukázkový vězeň a nedělal žádné problémy. A díky svému dobrému chování si to prostě zasloužil. Kalifornii se v té době potýkali s přeplněnými věznicemi, takže vězňům nabízeli to, že budou pracovat a za každý odpracovaný den se jim taky o den zkrátí trest. No a Lorenz samozřejmě téhle situace využil a chodil do práce, takže i proto to předčasné propuštění. Co na tom ale bylo nejhorší, byl fakt, že Lorenz po celých 8 let jel pořád tu stejnou historku o tom, jak je Meryl Hářka, zničila mu život a on je ve skutečnosti její oběť. Dokonce před svým propuštěním prošel psychologickým vyšetřením a v reportu se psalo, že je to muž plný hněvu a ano, je pořád zvýšenou hrozbou pro společnost. Ale jo, tenkrát i přes tohle všechno Lorence propustili na svobodu s jednoletou podmínkou. Samozřejmě, a tak trošku díky bohu, to Lorenz neměl venku vůbec jednoduché, protože všichni věděli, co přesně udělal, a nikdo nechtěl, aby takový člověk bydlel v jejich okolí. Takže lidi byli víc než agresivní vůči takovému člověkovi a pořádali různé protesty a dokonce na něho i vztahovali ruce jenom proto, aby ho vyhnali. V roce 1987 obyvatelé města Antioch v Costa Conta County zjistili, že by právě u nich měl Lorenz strávit svůj čas na podmínce. A jasně, že se zvedla obrovská vlna nevole. Tenkrát petici proti přestěhování Lorence do města podepsalo víc než 10 tisíc lidí, takže stát Kalifornie nakonec od Antioky upustil. A přemýšlelo se i nad Nevadou a nad rodnou Floridou, ale opět Oba dva státy Lorence odmítli přijmout. Bylo tedy vybrané další město Martinez, ale jeho zástupci rychle vydali zákaz nebo příkaz, který zabránil Lorencovi přijet a usadit se tam. Lorence nikdo nikde nechtěl, často musel být umistovaný na tajňačku do hotelů, Dokonce byl i tajně přesouván na různá střežená místa, tak aby nikdo nezjistil, kde se zrovna nachází. A v jednu chvíli novináři přišli na to, že stát ukrývá Lorence ve městě Redwood, a tak ho zase museli přesunout. Po další měsíc úředníci mařili další tajné pokusy o to, někam Lorence umístit. Takže Vyskoušelo Lorenz reálně několik měst, ale vždycky se na něho rychle přišlo a konaly se různé demonstrace, které v drtivé většině případů vedly přímo starostové daného města. Vedení státu Kalifornie nakonec bylo jako mezi dvěma mlínskými koly, protože na jednu stranu potřebovali uvolnit kapacity ve vězení a potřebovali Lorence někde umístit, ale na druhou stranu obyvatelé Kalifornie byli tak rozzuření, že prostě nikde Lorence nechtěli. Takže nakonec samotný guvernér Kalifornie udělal takovou tiskovou konferenci, kde prohlásil, že Lorencovi poskytl přívěs na půdě senkventinské věznice a na základě tohoto případu byla taky upravená legislativa, která se jmenovala Singletonův zákon. No a ten říkal, že vězni nebudou moct být znovu předčasně propuštění v případě, že byli ve vězení za ubližování druhým. A navíc se vlastně zvýšil trest za takové činy z původních nějakých deseti na 25. Co bylo ale směšné, byl fakt, že i když se tenhle zákon jmenoval po samotném Lorenzovi, tak na něj se nevztahoval, protože on už byl propuštěný. No, takže Lorenz si tady odpíkal rok na senkventinské věznici nebo na senkventinské půdě, po celou dobu chodil do skupiny anonymních alkoholiků a celou dobu o sobě tvrdil, že je čistý. Ale ne, my tu dneska, jak jsem říkala, budeme mít ještě jeden případ. Který se bude týkat opět přímo Lorence, věřte tomu nebo ne. On si jako první počkal ten rok, dokud mu nevyprší podmínka a on nebude moct vlastně přejít hranice státu, když žil v tom přívěsu, a potom se přestěhoval do Tampy na Floridě. No ale ani tam ho nikdo nechtěl takže se znovu přestěhoval ke svému bratrovi. No a lidi to opět samozřejmě rychle zjistili, před domem se začaly pořádat velké protesty a dokonce lidi nabízeli Lorencovi tisíce dolarů jenom za to, aby opustil Floridu a už se nikdy nevrátil. Prý se mu ozvalo i pár místních podnikatelů s tím, že mu moc rádi na svoje vlastní náklady zaplatí jednosměrnou letenku na Kubu nebo do Konga, hlavně aby ho dostali z blízkosti svých rodin. Do toho se dostáváme i k Mary, protože se v tu dobu rozpadlo její manželství. Ona musela neustále žít s tím, že někde poblíž může kdykoliv číhat Lorenz, rapidně zhubla, dostala se do dluhů a co víc. Lorenz se konečně usadil v jedné menší komunitě v Sulfur Springs na Floridě a hned jak se usadil, podal na Mary žalobu s tím, že to on je ta oběť. A ve skutečnosti Mary, Pedro a Larry unesli jeho. Prýmu Mary říkala, že pokud nebude spolupracovat a nedá jí všechny svoje peníze, tak na něho hodí u soudu spoustu věcí a zažaluje ho, a dokonce na něho přímáchala klackem, takže ona je to tu špatná. Lorenz s žalobou samozřejmě neuspěl, ale to Mary naštvalo natolik, že na oplátku podala žalobu na něho a tenkrát uspěla, s tím, že Lorenz jí měl dát očkodné ve výši 2,5 milionu dolarů, což by samozřejmě Mary v dluzích tenkrát strašně pomohlo. No, ale bohužel, Lorenz měl na všechno odpověď a tenkrát Mary řekl, že hele, já vlastně nemám peníze, takže já ti to prostě nezaplatím a práci si hledat nebudu. Takže Mary dostala nějakých 200 dolarů, který měl Lorenz na účtě a nikdy od něho neviděla ani korunu navíc. A mimochodem, Mary na tom byla v tu dobu tak špatně, že pomalu s dětmi neměla ani kde žít a dokonce se jí rozpadaly ty protetické paže, protože si je nemohla dovolit udržovat a starat se o ně. Mimochodem, z Larryho byli nervózní všichni, včetně jeho vlastní dcery Debry, protože já jsem vám tu říkala o tom, že oni v kontaktu nebyli, ale co jsem vám tu zapomněla říct, byl fakt, že když byl Lorenz ve vězení, tak mu Debra volala a oznámila mu, že po tom, co udělal, už není její otec, že se ho vzdává, nechce ho nikdy vidět a tím prostě pro ní oficiálně končí. No jenže teď, když byl Lorenz na svobodě, se bála toho, že by se jí mohl objevit před domem a mohl by se jí chtít třeba pomstit, cokoliv. I ona ve chvíli, kdy se dozvěděla o tom, že její otec má jít na svobodu, utekla, odstěhovala se a žila v utajení. Dokonce sama volávala do vězení a na různé úřady a pokoušela se zjistit, jestli je cokoliv, co by mohla udělat a co by mohlo udržet jejího otce za mřížemi delší dobu. Na úřadech jí prý řekli, že není nic, co by reálně mohla dělat a pokud se svého otce bojí, tak ať si prostě a jednoduše zajistí zákaz přiblížení, ale Debra si v průběhu let hned několikrát měnila jméno a přijížděla a stěhovala se. A bylo jí jasné, že pokud zažádá o zákaz přiblížení, tak na tom papíře bude přesně napsaná její adresa a její nové jméno. A přišlo jí to směšné, protože věděla, že její otec je takový člověk, který kdyby chtěl něco udělat, tak nějaký papír bude poslední věc, která ho zastaví. Uběhlo pár let, během kterých byl poměrně klid. Lorenz mýval sice problémy se zákonem a končil ve vězení, ale víceméně za drobné krádeže, nějaké výtržnictví a tak. Ale dostáváme se do roku 1997, kdy Lorencovi pomalu, ale jistě táhlo na 70 let a řekli byste si, to už třeba nebude mít takovou sílu nebo trošku se uklidní, začne třeba trošku přemýšlet nad svým životem a uvědomí si, co byl za zlého člověka, ale ne, pozor. S Lorencem to postupem let gradovalo. I když už měl léta, sousedi ho popisovali jako agresivního alkoholika, který v okolí nedělal nic jiného než problémy a na začátku roku ho jeden ze sousedů našel ve chvíli, kdy si snažil opět sáhnout na život. A mimochodem, tenhle soused později řekl, že toho, že ho v ten den zachránil, lituje, a přeje si, aby býval Lorenz nechal tuhle věc udělat, protože by byl klid a zachránil by jeden lidský život a ten správný. A vám je asi jasné, proč. Já jsem tady říkala, že Lorenz v životě cílil na dva lidi, na Mary a bohužel i v tolika letech měl před sebou ještě jednu ženu a ta se jmenovala Roxen Hayes. Roxen bylo v té době 31 let, byla o 40 let mladší než samotný Lorenz. Doma jí čekali tři děti a měla spoustu problémů. Už odmala se na ní ukájel její vlastní dědeček, vlastní otec na ní vztahoval ruku a jediné zastání měla v mamince. Ale všechno se to zhroutilo, když bylo Roxen 14 a maminka bohužel ztratila život. V tu chvíli Roxen utekla z domu, ale samozřejmě bylo jí 14, potřebovala se nějak uživit, no a tak se uchýlila k tomu nejstaršímu řemeslu a potom spadla i do různé závislosti na návykových látkách, hodně času trávila ve vězení. A prý se po narození jejich tří dětí jakž takž uklidnila a děti pro ní byly všechno. Takže ano, pořád si vydělávala tím nejstarším řemeslem, ale všechno to dělala proto, aby svým dětem mohla dovolit kvalitnější život a aby vyrůstali v lepším prostředí, než v kterém musela vyrůstat ona. Bylo 19. února roku 1997, kdy Roxen prodávala na ulici svoje tělo, a kdo u ní nezastavil? 70-letý Lorenz se svou dodávkou. Ten rok sen odvezl do svého domu a dostáváme se zhruba do 6. hodiny večer, kdy k Lorenzovu domu přišel soused. Ten se nemohl dozvonit, ťukal na dveře a nic a samozřejmě on věděl, co se Lorenz snažil sám sobě udělat. Takže se koukl dovnitř oknem, jestli je Lorenz v pohodě. No a to byla chvíle, kdy ho uviděl nahého, jak stojí na droxen a fyzicky ji napadá. V tu chvíli měl konkrétně ruce obmotané kolem jejího krku, takže soused i hned začal bouchat na okno a křičet. Lorenz to uslyšel, zastavil se, podíval se sousedovi přímo do očí, takhle chvilku měli oční kontakt a Lorenz se otočil a v klidu pokračoval v tom, co dělal předtím. Takže soused rychle zavolal policii, ale bohužel, než stihli dojet, tak Roxen už nebylo pomoci. A já, když jsem zpracovávala tenhle případ, mě to strašně nešrotovalo, protože vy se podíváte oknem, vidíte, že tam jeden člověk napadá druhého a vy zavoláte policii a jenom si tam tak jako čekáte před oknem. Já nevím, já bych třeba to okno rozbila, nebo bych začala kopat do dveří, křičet o pomoc, cokoliv, protože ve více lidech už ty dveře vykopnete ale ty jenom tak jako založíš ruce a čekáš, než někdo přijede. Já nevím, samozřejmě, já nechci soudit, celý příběh neznám, nevím, co se tam dělo, co ten soused dělal, ale pozastavila jsem se nad tím. Policie každopádně přijala a zaťukala Lorencovi na dveře a on v klidu přišel, ještě pořád nahý, úplně špinavý a policie se ho zeptala, co se to sakra děje, a Lorenz jim na to odpověděl jenom to, že vlastně nic, že si krájel nějakou zeleninku a trošku se řízl do prstu. No a pojďme si to říct na rovinu, že zjevně Lorenz a jeho míra ušpinění vážně neseděla na nějaké malé říznutí do prstu. Takže policie řekla, že by si s Lorencem moc ráda dal promluvila. No a Lorenz se omluvil s tím, že se bude obléct, ale nechal po otevřené dveře. A v tu chvíli policie nakoukla dovnitř a uviděla na zemi Roxen. Na Roxen tenkrát byly použity různé nástroje, primárně na oblast hlavy a trupu, takže Lorenz byl znovu zatčený a obviněný. Tentokrát neměl jak popřít, že to udělal, protože ho přímo viděl soused přes okno, ale přece jenom si zase našel nějakou historku o tom, jak on je ta oběť, protože ho rok se nechtěla okrást jako chudého, starého, nemocného dědečka. A tak vlastně pro to, co udělal, měl dostatečný důvod a prý i tak nic špatného vlastně neudělal. Protože zbraň vzala do ruky jako první Roxen, oni se spolu začali přetahovat a všechna ta zranění si způsobila Roxen sama. A Lorenz vlastně celou dobu nevnímal to, že má Roxen nějaká zranění. On jenom vnímal to, že se nějak jako přetahují a měl to tak nějak prostě jako zasrandu a tak nějak se budeme přetahovat, ale nevšímal si toho, že Roxen je ve stavu, v jakém je. No a uvědomil si to až ve chvíli, kdy Roxen spadla k zemi. No tak on k ní přišel a chytl za ruku a prožili krásné momenty v míru. No a potom samozřejmě Lorence napadlo, že by mohl zavolat pomoc. Ale on jako starý nemocný dědeček si to neuvědomil a místo telefonu vzal do ruky dálkový ovladač. A nevím proč, ale ten telefon už se znovu nepokusil najít. Prostě se smířil s tím, že vzal ovladač a tak to prostě je. Každopádně po nějaké době prý Roxen navrhl, že by bylo fajn jet do nemocnice. A tak se jí snažil zvednout, ale bohužel se jeho stará kolena začala podlamovat a tak oba dva spadli na zem. A Lorenz podle svých slov začal plakat a láskyplně hladit Roxen po obličeji a snažil se na ní mluvit a udržet ji při vědomí, ale už bylo pozdě. Když se Mary o tomhle případu dozvěděla, opět jí to položilo ještě hlouběji, než kdy byla, protože ona už vždycky měla ten hnací motor v tom, aby právě uchránila další dívky. A v tu chvíli, kdy se tenhle případ stal, se už Mary pomalu, ale jistě začala dostávat z hrozných nočních můr, jenom proto, aby potomhle skončila psychicky víceméně na dně. Prý první tři dny nebyla schopná ani promluvit a jenom plakala, protože věděla, že Roxen nikdy nemusela skončit tak, jak skončila a věděla, že po ní zbylo několik dětí. A stačilo tak málo a stejně nikdo nic neudělal. Opět se konal soud a před ten znovu předstoupila samotná Mary, aby promluvila o tom, jak zlý člověk Lorenz je. Jasně, že důkazů bylo víc než dost, takže Lorenz byl po pouhých čtyř hodinách porotou uznaný vinným a dostal ten nejvyšší trest odnětí života. S Lorencem při jeho rozsudek vůbec nic neudělal. Vypadal, jako by mu to bylo jedno, nikdy neprojevil žádnou známku lítosti a dokonce i ve chvíli, kdy později přiznal, že ano, tak tedy rok jsem teda ublížil on. Vykonání trestu se ale nikdy nedočkal, protože při čekání na vykonání Ztratil život v 74 letech v roce 2001 na rakovinu. Mary Pri po zjištění téhle novinky nebyla vůbec šťastná, protože neměla odpovědi, nevěděla, čím si tohle v životě zasloužila a bylo jí jasné, že odpověď už nikdy nedostane. Ale Pry když viděla úlevu v očích svých synů, tak to v konečném důsledku uklidnilo i jí. Mary si to nakonec všechno uzavřela, znovu se vdala a prý konečně našla ten mír, který celý život hledala. Dokonce i založila nadaci pro lidi, kteří si v životě museli projít tím stejným, co ona. Chtěla takovým lidem pomoct, protože věděla, jak těžké to pro ně bylo, že útokem to všechno začalo, ale potrestáním vyníka to rozhodně neskončilo, protože takový člověk musel hodně bojovat i sám se sebou a se svými vlastními strašáky. Mary dokonce často jezdila po středních školách, kde varovala studenty před takovými lidmi a před stopováním samotným. Prý vždycky říkala, že je úplně jedno, že se v pubertě cítíte nepřemožitelní, že je důležité si uvědomit, že ne, fakt nemáte tři metry a už vůbec nejste neprůstřelní. Prý si to o sobě taky dřív myslela, ale taky svůj osud dávala studentům jako příklad toho, že je člověk prostě hodně naivní vždy jim kladla na srdce to, že ať by byli sebe víc silní a v sebe lepší kondici, vždy to bude někdo, kdo bude schopný zneužít jejich nepozornosti. A proto by pořád měli mít oči na šťopkách. A bohužel to, co Mary dělala, si ji trošku vymstilo, protože samozřejmě pubertáci jsou často zlí. A tak při jedné kampani na střední škole se zvedl jeden žák, zvedl se jeden student a začal na Mary křičet urážky. Prý to bylo cílené přímo proti ní, chlapec to měl nejspíš dopředu připravené a útočil těmi nejhoršími detaily, takže Mary později s přednáškami na školách skončila, protože ona to původně myslela dobře, ale ve chvíli, kdy jí to opět psychicky začalo dělat špatně a začala být stavěná do pozice pachatele, už jí to prostě přestalo stát za to. A popravdě si myslím, že jí za to nemůžeme vinit. O Lorencovi prý nechce slyšet a odmítá i vyslovit jeho jméno. Prý si nikdy o něm záměrně nepustila žádné video a když něco o něm mělo běžet ve zprávách, automaticky vypínala televizi, protože jí stačila jakákoliv zmínka o Lorencovi nebo klidně jenom fotka a ona se prostě i po těch letech začala nekontrolovatelně třást. Mary říkala, že Lorenz zničil všechno, co ji dřív tvořilo, zničil způsob, jakým uvažovala, způsob, jakým žila, zničil její nevinnost, její naivitu a že pořád dělá vlastně všechno pro to, aby zvládla a přešla všechno, co se jí v životě stalo. Podlouhá dlouhá léta Mary chodila na různé psychoterapie, a vypadá to, že je konečně na té správné cestě. Prý na tom v minulosti byla ale tak špatně, že to neovlivňovalo jenom její psychický stav, ale i ten fyzický. Trpěla na tak silné noční můry, že večer třeba vyskočila z postele, takže si vyhodila rameno, taky se jí stalo, že silnými nočními můrami si nalomila žebra nebo nos, takže má za sebou opravdu dlouhou cestu. Dokonce začala malovat a prý se tím začala i živit, že teď prodává svoje obrazy, maluje rodinné a individuální portréty na zakázku. A mimochodem, já jsem tu na začátku říkala, že Mary byla vždycky kutilka a snažila se upravovat svoje paže, a to pořád trvá, protože si jedny protézy přizpůsobila na malování a druhé třeba i na bowling. Mary říkala, že se samozřejmě na tom, co se jí stalo, snaží najít něco pozitivního a brát to s odstupem času s co největším humorem, protože co jiného jí zbyde. Takže tady přece jenom jednu věc vidí. A to tu, že když měla zdravé ruce, tak nedokázala za boha nakreslit do rovnou linku ani pomocí pravítka a po tomhle činu se v ní něco probudilo a ona si našla cestu k umění a že je tenhle nový způsob života, kdy vyjadřuje svoje emoce pomocí malování pro ní hodně inspirativní. Miluje mimochodem hobita, prý se má za takového rodinného hobita u sebe doma, že svou terapii našla i v tom, že se o ostatní kolem sebe stará, navařuje a je takovou opěrnou stanicí pro všechny okolo sebe. A to pro ní a pro její dobré psychické zdraví z nějakého důvodu prostě a jednoduše funguje. Prý ale pořád, když Mary sní, ve svých snech a fantaziích má normální, zdravé ruce. Policie se později dívala na možnost toho, že Mary nemusela být vůbec první osobou, s kterou Lorenz zamýšlel takový čin, jaký se na ní pokusil spáchat, ale prý se nikdy nenašlo dostatek důkazů pro to, aby se ho podařilo s nějakým případem oficiálně propojit. Každopádně podle mě to dává smysl, že by Mary nebyla první. Lorencovi v té době už bylo přes 50 a já si nedokážu představit, že byste celý život žili normálně a potom vám jednoho dne po 50 se prostě ruplo v hlavě a najednou byste šli a udělali takovou věc. Nehledě na na to, že víme, že Mary ani nebyla poslední, takže to v něm už nějakým způsobem muselo být zakořeněné. Každopádně já jsem tu sice říkala, že tenhle příběh má happy end, já vím, že je to možná takové hořko sladké, protože ano, přece jenom tři děti zůstaly bez matky a Lorenz se vlastně nikdy nedožil výkonu trestu, ale na druhou stranu si myslím, že je jeho konec Taky nepatřil mezi ty nejpříjemnější. A určitý happy end vidím právě v Mary, která se i potom všem zvládla postavit na nohy a přejít všechno zlé, co jí osud kdy nadělil. No a to bude za mě každopádně pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu myslíte. Já už jsem tu dneska svůj názor, myslím si, hodně často říkala v průběhu, a ano, myslím si, že těch žen, které padly do rukou Lorence, muselo být o hodně víc. Co ale nechápu je, celkový koncept propouštění za dobré chování. Tak se jednou si ve vězení z nějakého důvodu a ne, rozhodně tam nejsi za dobrou věc. Potom nějakým způsobem pracuješ jako normální lidi a jsi propuštěný za dobrý chování. Podle mě to není dobrý chování, je to prostě normální chování. Ti lidi by si tam normálně měli platit výdaje, a měli by to platit za tu práci, kterou vykonají. Ale já vím, že já jsem v tady tom hodně extremistická, omluvte mě, ale nevím, tady ten koncept mě prostě v hlavě vrtá strašně dlouho a Nechápu to. Každopádně já si na tady tohle ráda vyslechnu váš názor, protože já vím, že třeba v Čechách to funguje tak, že když vyjdete z vězení, tak vyjdete víceméně s dluhem, protože si to musíte nějakým způsobem zaplatit. A já nevím, jak to funguje bez státech, jenom mi prostě tohle nepřijde jako dobré chování. Protože pokud víme, že Lorenz byl na nějakých psychotestech a vyšlo tam, že je plný hněvu a je vlastně ohrožením pro společnost, Celou dobu se stavil do role oběti a ani jednou neprojevil žádnou lítost, tak v čem tkvělo to dobré chování? Já nevím, já to prostě nechápu, ale napište mi do komentářů, mě strašně zajímá váš názor. Já se ale každopádně budu těšit u dalšího videa. Nezapomeňte mě prosím podpořit komentářem, lajkem nebo odběrem na podporu algoritmu a uvidíme se ještě tenhle týden, já si troufám říct, že v neděli. Mějte se krásně a ahoj!